Díky za optání. Podívejte, možná by bylo lepší, kdybych přišel jindy. Ne, nesmíte odejít, prosím. Otec s vámi chce probrat záležitosti nejvyššího významu. Šlo by to ráno? Jestli vám tyto komnaty nevyhovují... Ne, jsou pěkné. Co bych mohla udělat, abyste se cítil pohodlněji? Nic mě nenapadá. Jste si jistý? O, páni. Nikdy tohle neodhadnu. Nezdám se ti hezká? Ne, tím to není, já jen... To, co jsi říkal u večeře, jsi myslel vážně? Rozhodně. A co jsem to říkal? O těch vesničanech. Můj bratr si myslí, že je to slabostí. Ale já vím, že z tebe bude jednou velký vládce. Jasně. Vládce? O čem to mluvíš? Můj otec slíbil, že když se vezmeme, budu jeho následníkem já. No.